Takže já bych poprosila pana kolegu Josefa Kozáka. No, takže já tady k té Gesaři, já se samozřejmě tady tímhle zabývám už strašně dlouho. On ten plán Gesara, tak jak jsem ho různě četl od blogerů, tak byl velice zajímavý, takový, že jsem byl pro něj, byl nadšený a říkám si, to je super, někdo tady pro nás něco dělá, takže paráda, kdo? A začal jsem hledat, kdo to dělá. No a zjistil jsem, že existuje nějaký, nejčastěji je to nějaký astro geopolitikal, tam se o tom píše, ale já jsem nezjistil, kdo stojí za Gesarou. A potom mi bylo mnockrát omláceno o hlavu, že já stojím proti Gesaře a tak dále. Ne, já bych byl strašně rád, aby ta Gesara tady byla, ale on ji nikdo nereprezentuje. A pan Tichý teď ve vysílání říkal, že dokonce Gesara podepsala nějaký dokument, snad někde v Řecku, v Aténách nebo tam někde. A já byl z toho hodně překvapený, protože jsem si říkal, a kdo to podepsal za Gesaru? Protože když se dneska podívám na jakoukoliv firmičku, na cokoliv malinkatého, tak samozřejmě se dozvím, že tady jsme malá firma, vlastní nás ten a ten a děláme to a to, aspoň základní informace. A o celosvětovém projektu, když se chci něco dozvědět, tak zjistím Geopolitical Astrology, že tam nějaký bloger píše, když si to přečtu, tak nesmysly. A vlastně teď, z jakého titulu by je svět měl poslouchat? Jo, dobře, je to možný, já to pořád připouštím a opravdu bych byl rád za tu Gesaru. Jenomže ta Gesara podle mě slouží k jednomu. A teď budu trošku tvrdej. My slyšíme, jak Donald Trump vyhraje volby. Aha, tak je prohrál. To nevadí, 6. ledna on bude inaugurovan, protože se ukážou ty podvody. Ne, tak se to ukáže 20. ledna. Do 20. ledna 100% bude inaugurace 15. března, 20. března v dubnu, v květnu, den díku vzdání. Tam uvidíme Trumpa, jak přichází opravdu s pompou 11. září. To bude přesně ten datum, kdy Trump a nic se neděje. Na druhé straně já slyším, sledujte velké divadlo, sledujte vodu, kupte si popcorn. Takže my jsme tlustí z popcornu, díváme se na to, jak Gesara, která neexistuje, má zachránit svět. Trump, který už měl být 30krát inaugurovaný a stejně jako všichni američtí prezidenti vylezl z jednoho hnízda, je příbuzný toho Jindřicha VII., to znamená i z Hillary byli příbuzní a celý život ho financovali Rothschildové. Tento Trump nás zachrání, my tomu věříme, ležíme, protože sledujeme velké divadlo a žerem popcorn. A ten čas, kdyby jsme se měli zatřepat a říct, sakra, za nás nikdo nic neudělá, musíme zvednout prdel a sakra něco udělat. Ne, my budeme sledovat vodu a když někdo řekne něco na Trumpa nebo na Putina, který, to jsem snad 20. prosince loňského roku, ho snad dokonce i měli nějak odsoudit, protože Ruská federace je soukromá firma na území Moskvy a není to stát, stejně jako náš stát je firma převlečena za stát. Ale my tomu budeme věřit, že Putin spolu s Trumpem přijdou a zachrání nás, kteří sedíme a žereme popcorn a tloustneme u toho. Lidi, nestane se nic. Jestli nic neuděláme, tak teď po volbách nastoupí taková tyranie, že všichni půjdou na očkování. A já, když jsem se jenom přiblížil k Alianci národních sil, tak jsem se dozvěděl, že jsem zaprodanec, že za peníze udělám všechno. Vladimíro, kolik jsem vám fakturoval za celou dobu? Já bych řekl, že přesnou nulu, mýlím se. Jo, nula. No. Asi to je ten největší obnos, co můžete dostat. No, takže... Jenom když jste mě vyzvali, já chci říct, že takové hlouposti, co zaznívají od pana Kollera a na Svobodném rádiu, že my jsme placeni tou Evropskou unii a že já jsem jako euro podporovatel, já vůbec nevím, co má takové hovodit. Řízená opozice. Vladimíro, to je nejlepší, totiž nejjednodušší je, jak se někoho zbavit, mu dát nálepku. On je řízená opozice. A teď vlastně vemte si, že ještě horší bude, když z nějaké deváté dimenze, teď vědoucí ví, o čem mluvím, přijde do člověka vnuknutí a on vlastně teď všechno vidí a pochopí a tou svojí myslí
vytvoří tu budoucnost a tam odhalí celou pravdu. A ti, kteří tomu věří, tak můžou stát příští měsíc v nějakém celé a buď se necháš očkovat, nebo budeš zavřený. Lidi, my nemáme čas a tady tenhle svět se neřídí sny, neřídí se vírou, ten se řídí zatím politikou. A nedá se nic dělat, my prostě buď zvedneme prdel. A řekneme si, ti, kteří tady nám už tolikrát lhali a dotáhli tu zemi tam, kde je, tak už to zkusili. A jako my jim tu důvěru nedáme, anebo jim dáme tu důvěru a půjdeme očkovat, ale potom si nestěžujeme. No, takže to je tady k tomu. Takže dal to jinak tu kandidaturu, co máme, jak jsem se taky dozvěděl, v Plzeňském kraji, což mě rozesmálo. Vladimíro, jsem rád, že jste mě tak rychle přejmenovali. No to bych taky uvedla na pravou míru. Pan kolega, kterého teď slyšíte, Josef Kozák, za nás nekandiduje, ale kandiduje v Praze za Danielem Solisem pan Jan Kozák. To je ten, který se zabývá sanskrtem a védama. Taky jsme ho měli někdy. On je ale neuvěřitelně moudrý člověk. Jako, jo, to je opravdu moudrý pán. Tak Jan Kozák ten kandiduje. To je prostě rádio Jerevan, jak se říká, že kandidujete vy, ale nejsem Jan Kozák, ale Josef Kozák, nekandiduje v Plzni, ale v Praze. Ale kolegové, tam slyšet ohromné zvuky. Asi někomu šustí mikrofon, ano, jako kdyby si někdo čistil počítače u mikrofonu. No. Já jsem ještě, jestli bychom se mohli vrátit k té mesaře a gesaře, chtěla říct, když jsem řekla ten název, jaký je toho původního materiálu, tak to je v překladu národní nebo zákon o národním ekonomickém zabezpečení a obnově. A ta gesara, tam je jenom vyměněno to národním za globální. Proto to začíná Gesara. Tam je to National Economic a tady je to Global Economic. A jak jsem zmínila tu kyberkrálovnu, tak tam došlo k této změně. Proto se říká Nesara Gesara. Nesara byl plán pro Spojené státy americké a pak se to v tom kyberprostoru proměnilo na globální plán. Tak jenom ještě tohle na dovysvětlení. No prostě já si opravdu myslím, že do té doby, než přijdou nějaké velké změny, do té doby, než se to skutečně všechny plány, protože spousta plánů je tady u nás ve státě a nejenom u nás, než se tyhle plány realizují, tak do té doby se lidé můžou rozhodnout, že prostě nechají moc těm, kteří nás budou očkovat proti viru, který je tak nebezpečný, že nás musí testovat, aby zjistili, že ho vůbec máme a který ještě nikdy nikdo neviděl, protože neexistuje nějaký opravdu izolát tohoto viru. Vakcínou, která byla schválena snad v roce 2000, někdy 14. nebo 16. ledna, jak jsem někde viděl. No a tady tomuhle prostě, pokud někdo uvěří a vlastně nechá to dojít do té situace, že bude vakcinování povinně, jak v Číně, kdy vymlátili dveře a prostě vlítli tam a navakcinovali lidi takovou dobrotou, kde mám zase informace od kamarádky, která dělá zdravotnictví, o obrovském nárůstu různých infarktů, embolií, mrtvic a tak dále. A prostě, když s tím něco neuděláme, a my nemáme jak teď s tím něco udělat, jenom politicky. Prostě, jestli někdo mi řekne, ne, počkáme si, protože Gesara podepsala plán a on 2. října vstoupí v platnost, dobře, nevstoupí v platnost 2., vstoupí 10., ale to už bude po volbách, vážení. A zase žrali jsme popcorn, sledovali jsme vodu a věřili jsme blbostem a ten svět se mění. A on zatím, ať se nám to líbí nebo ne, funguje na politických bázích.